Rikoušku, nech kočičku. Na neštěstí pro nás, co nezničil oheň, zničil řidič. Otřel úplně všechno. Nevadilo by ti vědět. Tak dost. Víc očí vždycky. To nedělej. Taky děkuju. Felišku. Ale no tak. Přihrádku si prolídla? Vyndala jsem odtamtud všechno. Byl tam nefunkční mobil, pár papírů, odpadky. Je to v Rikoušku. připravené do laborky. Nech kočičku. Suvenýr. No tak. To bude ne. Fajn, tam bude DNA. Ne, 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 ne. Opatrně. Riku. Pomalinku. Ano, vypadá jako ten bus ráno, ale nemůžu vám to říct jistě, bylo to daleko. No, já myslím, že jste ho viděl docela dobře. Uvnitř vozu jsme našli váš nehet. Víte, krásný benzín má své nevýhody. Jednou z nich je Riku. je to podražení tím, že proto vám ten nehet slezl. Vůz patří gangu, který krade benzín ve velkém. Je vám šlo o benzín. Tohle nebyla náhoda, že? Vy měli zdaný systém. Já našel auto a odšrouboval u závěr a to bylo všechno. Jo, No ty jsi hodný pejsek. Co pak jste tam asi hledal? a mimochodem povolení k domovní prohlídce u vás. Už taky máme. Dobře. Dělal jsem se. Myslel jsem, že tam budou peníze. No moc hodný jsi.